Mé myšlenky se začínají toulat. Často takhle vnitřním zrakem vidím mnoho krásných věcí, které jsem spatřil na vlastní oči v téhle zemi měst bez minulosti. Skylineu torontských mrakodrapů třeba. Černých, bílých a pokrytých zlatými zrcadly. Srovnávám to panoráma s Račanama a připadá mi krásnější. Země je krásná všude. Pro mě je krásnější tady, protože tady jsem pozbyl strachu, protože tady se nemám čeho bát. Ve vzduchu víří arktické vlašťovky a já vidím poa, škrábajícího husím brkem ve studené místnosti v zimě v nějaké chatrči v Baltimore. A je mi dobře. Je mi zatraceně, nebezpečně dobře v téhle pustině. So we can say darkness of the mind, or we can say place where darkness meets darkness. It's a where horror meets terror. Poe je nudí. V televizi hrajou hororovitější horory, ale já jeho hruze rozumím. Vím, jaké to je žít závranem. Od jak živa jsme byli obklopeni hrůzou, ale taky krásou, která se bez ní neobejde. Měl bych si patrně s Irenou Svenssonovou něco začít. Jeví všechny příznaky očekávání. Mohla by to sice být moje dcera, ale konec konců jsem tu obklopen aureolou muže, který prožil život v policejních diktatúrách a za války byl v odboji. So, good luck with your exam. Merry Christmas, everybody. Veselé Vánoce, as we say in Czech. And remember, in January we start on Hawthorne. Po 7 letech na západě člověk odvykne té užitečné vlastnosti, kterou prezident Gottwald vrhl do podvědomí národa termínem bdělostí a ostražitostí k obraně socialismu. Ale to už je dávno a já přežil. Teď žiju v zemi, kde budu jezdit opatrně, nemůžou mi ani dát pokutu. Krásná, zimní, bezpečná, kanadská předvánoční noc. Je to možné? Tahle písnička je přece dlouhá černá limuzína od skupiny Flamingo. Zní to prapodivně. Český hlas Marie Rotrové ze školního rádia na kanadské koleji. A já jsem tady jediný, kdo tomu rozumí. Is that Czechoslovak? No, it's Czech. There is no such a thing as a Czechoslovak language. She has a fantastic voice. What is she saying? She's singing about the girl who was killed by secret police. Why did they kill her? I don't know. They must have had a reason. Sure they did. They always had lots of reasons. Mm. Have you ever read any of the James Bond books? No. Is there one you can suggest? They are all pretty much the same. Mm. Maybe I'll pick one up. Do you need a ride anywhere? I have a car. Bye. Ano. Patrně si s ní přece jen něco začnu. Život je krásný a strašný. Odsud hlavu stíná.